Ciao. Oh shit, počkejte. Ok, jdem na to. Ok, hola, já jsem tak a dneska vzhledem u našeho videa, dneska si opět zahrajeme hororovou hru. Jelikož hororové hry máte hodně, ale hodně rádi, tak jsem si pro vás teda připravil další a tentokrát se to jmenuje Revenge Point Basement Demo. Přesně takhle se jmenuje tahle hra a v této hře jde o to, že nás bude nahánět taková jakési zvíře, nebo no prostě uvidíte sami, k tomu se dostaneme. Každopádně ještě předně začneme, budu moc rád, když dáte like, určitě tam zendite, až tady máme co nejvíce lajků a určitě napište tohleto jméno, anebo tyhle dva jména dolů do komentářů a já vám dám krásný srdíčka. A jinak dole v popisku určitě můžete najít můj merch shop pro netypíry, takže určitě klikněte a určitě si tam můžete něco vybrat a podpořit mě, díky moc. A pokud jste tady nový, určitě odběr a hned vedle toho zmáčky na zvoneček. Tak jo, jsme teda v menu a pustíme se rovnou na to a jdeme teda hrát. Uvidíme, co to bude teda za super hru. Dáme tedy play a začneme teda hrát tuhle skvělou hororovou hru. Musím poslouchat. Poslouchejte lidi, já vám to potom nějako přeložím, ok? Takže levým tlačítkem vždycky budeme sbírat věci místo Ečka, takže to je hustý. Nějaká příšera nebo to zvíře, co tam nás bude nahánět, nebo ta věc, co nás bude nahánět, si se s náma hrát, ok lidi, takže my jim nemůžeme najít. My nemůžeme najít, ok? Protože když ji najdeme, tak nás prostě najde a zabije nás, že jo? Tak je, poslechneme si tohle všechno, zní to docela hustě tenhle příběh. Ok, spacebarem zavřeme vždycky svoje očička, ok, to půjde. Když budu slyšet smích lidí, tak musím zavřít oči, ok? Rozumím. Oh shit. Ok, lidi, já se to nechám dneska teda na hlas, až tady slyším pořádný perdy. Jdeme teda hrát tuhle hru. Spacebarem teda zavřeme oči, když třeba uvidíme Sáru nebo něco takového. A levým tlačítkem tady mačkáme prostě věci. Ok. O, co se to stalo? Tady mám nějaký dokumenty, ok. A tady je flashlighta hnedka. Vezmeme si flashlightu a rozsvítíme flashlightu. Oh shit, tak tohle je nejvíc creepy. Jdeme nahoru a tady, kde jsme byli? My jsme byli tady na schodech. Dej tady nahoru třeba jako ven. Aha, tak nic. Tak jo, máme tady krásný sklep, je tady hodně krásných věcí, můžeme tady hrát na harmoniku. Ne, to není harmonika, tohle jsou sáně, ano, tohle jsou sáně, přesně tak. Každopádně jdeme prostě dál a nebudeme tady hledět na sáně, protože to je blbost. Máme tady lísteček. Oh shit. Tenhle obrázek docela vypadal děsivě, nevím, co to znamenalo, každopádně mám tady. Cože? Proč se mi zatlumil zvuk, lidi? Lidi, já se strašně bojím, ok? Já se strašně bojím, co tady na mě vyskočí, ok? Proč tady je lednička? Na co to je lednička, sakra? Hej, já tady nevím, jestli mám něco dělat, jestli mám zavřít oči, když je tu teď takový ticho. Ale necháme to radši ještě tak, protože nevím, co mám dělat. Já jsem si to měl více přičíst. Prostě když něco uslyšíme, uvidíme, zavřeme oči nebo se schováme. To chápu. Ale já se strašně teď bojím. Já musím jako fakt hodně mluvit v téhle hře, protože v každých hororových hrách prostě se bojíte a když mluvíte, tak tady nejste sám, tak tady jste aspoň se svým hlasem, když to znamená, že jste pořád sami. Co je tohle? Proč jsme zebrali k strašidelného bunnyho? Nebo strašidelného zajíčka? Dobře lidi, teďka jsem se docela hledal a fakt se už u téhle hry bojím prostě. Musíme asi na nějaký klíček, aby jsme mohli otevřít ty dveře, ale i když tam nic nepíše, že bychom měli otevřít nějaké blbé dveře. Já prostě budu hledat dál. Woo! Zavřeme oči! Ne! A lidi, teď se něco stalo. Já se budu dívat do země. Lidi. Oh shit, slyšeli jste to? Oh. Let's play? Ne, já si nechci dát! Zavřel jsem oči! Platí to? Neplatí? Cože? Dobře, tak se to asi se to prohrál, lidi, asi se to prohrál, zkusíme to teda znova. To bylo dost creepy, kde na mě vyskočila, lidi? Kde na mě vyskočila a navíc jsem zavřel oči. Dobře, mám něco hledat, ok, vezmeme Bunnyho máme. Tady nějaká věc, to se na mě dělat, lidi, to jsem neměl dělat. Let's play. Oh, lidi, jak se nám to probíklo, ok. Lidi, wow! Já vím, že to mám nejrychlejc, ale já nevím co. Dobře lidi, tak jsem se přečetl znova, co tady teda máme dělat. A máme teda tady s rabitem, nebo tady s tímhle krásným zajíčkem hrát hide and seek, anebo i schovávanou. Takže jdeme na to, jdeme si to teda s ní zahrát tady za slečnou, jdeme si zahrát hide and seek. Protože tady ta slečna má ráda hide and seek a my tady, když rozsvítíme tohle krásné světlo, tak prostě si s ní zahrajeme, ok? Rozsvítíme světlo a musíme poslouchat, ok? Ticho teď lidi. Ona se musí zasmát, ok? Musíme najít. Kde bude schovaná? Halo? Kde jsi schovaná, slečno? Tady jsi schovaná, mám tě!
mám tě dobře. Tak jo, musíme hrát prostě tenhle hide and seek, OK? Vezmeme tady tohle rabita a jdeme teda dál hledat tuhle slečnu. Kde jsi schovaná, kotě? Kotě. Jo, tak, OK, tady týpek, pokaždé co umřem, tak tady týpek nám radí, co mám teda udělat. Teďko nám řekl, že máme zavřít oči, než nás najde prostě, OK, takže... Dobře, kde seš ty mrcho, kde seš? Je rozsvíceno, není rozsvíceno. Teď je rozsvíceno, OK, kde seš, Sáro? Sáro! Ne, já jsem Sára, já musím... Dobrý. Tiško? Tady seš, no jo, a teď se musíme schovat, OK, jdeme tady do roha a musíme se schovat, OK. Takhle zavřem oči, dobře, tak jo. Však jsem zavřel oči! Lidi, tahle hra asi nefunguje. Musím to zkusit ještě naposled, OK? Dobře, počkáme na Sáru zase. Dobře, už se týpka schovala, ale já nevím, tady jsi, OK, jdeme zase do roha, jdeme rychle do roha a musíme blinknout přesně před tím, než nás prostě dostane, OK? Jo, dobrý, už jsme to dokázali, lidi, rychle rožnem, dobře, a teďkom hrajeme zase my. Kde seš? Tady seš, našel jsem tě, OK, jdeme zpátky, OK, lidi. OK, už to naprosto chápu, dobře. Budeme tady schovaní. Dobrý, je pryč. Jdeme rád, OK. Tak jo, kde jsi zase? OK, už nám to jde, už se schovala rychleji. Dobře, jdeme ji najít. Tady jsi zase. Schovám se stejně, já se taky schovám stejně. OK. V pohodě, už to chápu. Doufám, že stačí jenom málo, aby... A tam běžíš. Lidi, to zvládáme, OK, a co máme jako, to bude brát jako do nekonečna? Jenom můžu rožnout, dobrý. Oh shit, ona se rychle strašně schová. Tady jsi, Sáro. Ty vole, to je rychlý. Teď já hraju. Kde seš? Fuck, já ji nenajdu, tam seš. Co se děje, lidi? Woo! What the fuck? Co se právě děje? Jsem načat. What? OK, takže jsme asi už dohráli tuhle super děsivou schovávanou, lidi. Oh my god. Tak jo, to bylo pro dnešní video asi úplně všechno. Tak jo, tahle hra byla hodně zajímavá, protože jsme tady hráli schovávanou s nějakou příšerou. Myslím si, že to bylo něco jako animatronik nebo něco takového. Každopádně bylo to super a hodně jsem si tuhle hru užil. Tak jo, tuhle hru když tak budete mít dole v komentářích, takže si určitě můžete zahrát taky. Zkuste to, je to super hra na schovávanou. Každopádně to bylo pro dnešní video úplně všechno. Takže nezapomeňte dát like, už je odebírejte nebo sdílejte. Já se čím dalším videem a učit prosím. Ahoj, mějte se hezky a dole popisku merch a samozřejmě i můj Instagram, kde mě můžete sledovat. Tak jo, ahoj a u nějaký další hororové hry anebo nějaký další videka. Čus, mějte se, ahoj. Sakra, teď mi nevyšlo video na 10 minut, no to je docela problém. Tak doufám, že vám to nevadí a užijete si tuhle krásnou, hezkou, nejistší písničku a můžete si třeba zatancovat. Tak jo, mějte se a děkuji za podporu, dole merch, děkuju. Ne, čau.